Vážení dámy a pánové, čusák, hnusák, já vás zdravím u dalšího dílu naší hororové série s názvem Resident Evil 7 Biohazard. Minule jsme prošli samotným peklem, byli jsme ve sklepě, kde na nás nabíhali nespočet černých tmavých nestvůr. A taky nemáme žádný náboje, ale já jsem si vzpomněl, že v prvním patře je pokoj, kde se nám ještě škorpioní klíč může hodit. A tak se tam dneska vydáme. A možná nás taky čeká nemilé posezení, samozřejmě s nikým jiným než Čekem. Cože? OK, ale určitě vám také chci poděkovat za velký přísun lajků, odběru a komentářů. Přece jenom poslední dny jsou pro nás velkými, ale velkými přínosy. Ale nebude tam kurva Jack náhodou? Já mám pocit, že tam v tom prvním patře bude Jack. Doufám, že tam nebude. A on by měl být dole ve sklepě, takže teoreticky by tady neměl co dělat. OK, pohoda. Jsou tady ty škorpiony? Ne, tady nejsou škorpiony. Tamhle jsou škorpiony. Aha, my jsme tady vůbec nebyli v téhle. No jasný, my jsme tady vůbec nebyli. Tady ještě je hromada lootu. A tady je to zamčený? Oh shit. OK, v klidu, v klidu. Vrátíme se sem. A mrkneme se, co je tady. Je tady něco pro nás? Nebudu se tady něco schovávat za obrazem? Ne, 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 ne. Tady nic není. Tady je opravdu krásná soška. Tady v košíku jsou šipky. A kde je terč? Tady je terč. OK, co tu máme ale dál? OK, koš a v košu je hovno. Doslova. Mia. Kazeta Mia. Co je tady? Hlášení a bla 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 bla. Každý zná příběh Resident Evil 7, přece jenom už to bude 4 roky, co je mezi námi. Co pak je tady? Další hlava Kerbera, to se nám přímo hodí. Gunpowder, máme dost místa. No, nevypadá, že bych měl tady toho místa dost, ale v pohodě. Nějaký další věci? Třeba pro mě? Ne? Nějaký třeba náboje? Prosím? Halo? Tady třeba něco schovaného? Ne? No tady si můžeme rovnou přehrát kazetu s Míou, ale potřebuji to? Ha, prcám na to, přehrajem to. Dělej, přehrávej. Bu bu bu. Mia. Mia Khalifa. Ne, to je vlastně Mila. Mia Winters, to je někdo jiný. I know I can't expect anything from you. Not after what happened. After what I did. But I just want you to know that wasn't me. I don't know what happened. There's so much that you need to know. There you are. You gave us quite a scare, young lady. A už za ní hrajeme. Oh, do prčíc, měli bychom zdrát. Mio, ty moc neutíkáš rychle na to, že nás nahání baba, samozřejmě Margaret. Kam teď, jako? Doprava? Tak jdem doprava. Tak nejdem doprava. Tak jdem rovno. Oh, shit. Malý. Holčičky v červených šatěčkách. Neznamenaj, v hororech nic. Ona zhasla, ta svině. Ona zhasla další, ta svině. Mně se to nelíbí. Oh, shit, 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 shit. Pš, drž hubu, Mia! Teď dělám progres a ty zamíky, zamíky, zahodíme klíč. Ty kokot.
don't understand you at all this. Pomaličku, polehoučku, jdeme pomaličku. Margaret šla dál, my jdeme rovno. Otevřít. Pomalu, v klidu. Zavřeme dveře, Margaret si toho nevšimne. O, kurva. Ty vole, schov se. To nevím, jestli jsem se schoval dobře. Ty vole, běž do... tak to jsme v prdeli. To prdele! Jeblá píčo! Jak jsem mohl umřít? Na přehrávači! Tady se musím schovat, tady je to lepší. Tady se musím schovat. Ani se nehévat. Vypadni ty mrdlá krávo. Pade do hajzu ty mrdlá krávo. Okej, teď to už můžu udělat, Okej, dobře, rotace. Toč tým! Já to potřebuju. Nádhera. Paráda, udělal jsem to nejvíc dobře. Okej, zdráme. Pohoda, jde to dobře, žádný stres, uklidníme se, jo, normální s ženou by to asi trošičku znepokojovalo, možná nějaký broučci a takový, ale my jsme v pohodě. Ty pičo, jak se teleportuje? Aj. Kámo, já si připadám fakt jak Tom a Jerry. V tomhle případě jsem možná ten Tom. A Jerry je pěkně nasrané. Ježiši. Do piči. Zdrhej. Zdrej, mio. Zdrej, mio. Mio, zdrej. Hele, to je nějaká fotka. Slečný, co je? Co je, do prdele? Haló? Oh. Where do you think you're going? Oh shit, to vypadá na pořádný hrátky, teda, nejdyš vlastně, nevím, možná ne. Dostali jsme achievement, že jsme se podívali na kazetu. Can't catch me. Nevím, co jí udělali, ale byla to sakra dlouhá videokazeta, ve které jsme jí umřeli, ale to nikomu neříkejte. Margaret, prosím tě, pohni s tím hippie me go from the processing area. OK, nerozuměl jsem její slovo. Oh, bublet! Smrde. A kojna? Fakt tady nic jiného není? Já vím, že jsou tady dveře, ale tady je brokovnice. Ale hlavně... Už tu nic není, jako žádný... No já jsem to tušil. Musíte mít, kámo, třetí smysl. Ne, počkat. Šestý smysl. A samozřejmě musíte mít přehled. Ale to vypadá, že už je fakt všechno teda tím pádem, takže jdeme sem. Tady určitě bude taky hromada věcí. Odemčít. Odemíky za míky. Zavři to. Tak, co máme zde?
Papírek. Nebaví mě čtení. Náboje do brokovnice, to je jiná. Hovno. Není tady něco? Musíme to prohledávat. Tady může být za každým topením, za vším může být nějaký předmět. Tak, co to je? Tady je chemikofluj. Náboje, díky bohu, nějaký náboje. Tady je prd, tady je taky prd, tady jsou něčí zuby, tak to je rozkošný. A tady je brokovnice, která je rozbitá, takže my na ní potřebujeme nějaký repair kit. Tady nám dokonce říkají, kde jsou ukrytý všechny ty psy. Takže jeden je v living room za Grandfather Clocks. Další je v rekreační roomce, to jsme asi tady, a dissection room basementu. A jasně, takže my potřebujeme ten poslední Care Bear klíč a ten získáme jenom, když nakopeme prdel Jacku Bakerovi. OK, ale tuhle tu brokovnicu bychom mohli použít vlastně, aby jsme si vzali tam tu brokovnicu, ale to bychom museli tyhle, hele, tyhle ty věci půjdeme schopit. Ty vole, já jsem se řekl, že tam něco stojí, kámo. Takže já teď skočím dolů do safe roomu, půjdu si uložit věci a v zápětí půjdu pro brokovnicu, abych si vzal tuhle brokovnicu. Kámo, 200 IQ, omega lul. Tak, nabijeme ju. Kolik má nábojů brokovnica? 4. To je docela málo, ale stačí to. Tak a dáme sem tuhle. Hehe, kdo má 200 IQ? Přece já. Tak a teď jdeme za panem Bakerem a promluvíme si o tom, kde je třetí hlava Kerbera. Protože nám ho očividně šmajznul. Ale předtím bychom si to měli uložit, protože přece jenom mám teď brokovnicu. Takže sem. Tak. Tohle schováme, ten gunpowder. Tohle si necháme, chemical fluid. Ale myslím si, že můžeme se vydat na cestu. Protože já si určitě myslím, že v tom samotném boss fight roomce typoval bych, že tam budou nějací pánové na holení. Co to bylo? Sakra, jsme zase v basementu, tady to rozhodně miluju. Ale chci samozřejmě říct, že tam budou... Pičo, co to je furt za zvuky? Že tam budou určitě nějaký zásobičky, protože videohry přece vždycky nám dávají nějaké zásoby před boss fightem. No nic, tak jdeme na to. Vážení dámy a pánové, vstupujeme do sekvence ala, jdeme ho zabít. Jdeme na to. Jsou nějaký zásoby tady? Ne. Tady nějaký zásoby? Jo, chemical fluid. To je druhý. A co je tady? Jo, na něm už je trošku fujky, fujky slizu. Nic jiného není? Fakt ne? Na druhé straně? OK, tak asi ne. OK, takže pokračujeme sem. Haha, kop! Co je tady? Nic? Tady? Taky nic. Co je tady? Tady něco dole. Gunpowder. A zbytek. A nic. My jsme si mohli udělat jiný náboje, že? S gunpowderem. Jo, máme 25. A tady potřebujeme hadí klíč, OK. To asi využijem někdy jindy. OK, tady je náš Kerberusek. Oh shit. A tady je Jack samozřejmě. Nazdar bra... Jo, kurňa.
Boss arena začíná. Do prdele. Na. Kriple. Oh shit. Já jsem cvičil. Aha. Kurva. To jsou hity. Do prdele, to jsi měl trefit. Drž hubu. Já ti šlápnu do úsměvu. Koukej se. Máš to rád? Kam šel jsi, hlupaňu? Tady jsem. Oh. A máš to. Oh. Jo, on jde pro pilu, druhá fáze. No tak to jsme v prdeli. Dobrý, můžu si vzít? Beru si pilu. Tak jo, jdem na to. OK, to byl dobrý hit. Jdem, oh shit. OK. To byl dobrý hit. Tady jsem. Oh sakra, to nevím, jestli se počítalo jako hit. Tady jsem. Oh. Pojď sem. Oh sakra, já jsem se netrefil. Tady jsem, pojď sem. A jo, trefil jsem se do ruky, to se počítá. Pojď sem, ty hlupaňu. Tady. Jo. Pěkně. Dej mu to sežrat. A jdem na to. Jo. Oh shit. Oh. Tady jsem. Pěkně to jde. Tak co teď řekneš, papo? Oho, tady jsem, no pojď sem. Oh, to byl dobrý hit. Oh. Nějak ses netrefil, bráško. Pojď sem. Aha, pojď znova. Pojď. A teď já. Oh. Oh, pacha. Papo. Jak se ti to líbí teď? Líbí se ti ta hra? Oh, to jsem se nechal jsem se najebat. Byl jsem moc greedy. Ježišmarja, mě došla. Oh, no. Už umří! Jo! Najeb si ty svině! Oh shit! Ty kundo, lejni! Woohoo! Zmrde! Do me a favor and stay dead. First try, zmrte. First try. OK, ale jsem dost poničené, takže by to chtělo heal. Ale já nemám ten herbík. Ale je tady to krabica, bude v ní herbík. Já jsem legenda. Tak, kombinace s tím a dáme si to. Paráda. Jo, docela dobrý boss fight. Trošičku jsem si zbytečně při jednom příjemný momentu nechal najebat, ale jinak pohoda. O, tady je další. O, tak dobrý. Tady nic není, by the way. Tady dole. OK. V té aréně tady už nikde nic není, koukám. Tady třeba dole, nějaký náboje nebo něco.
Ne, nic tu není už. OK, tak jak se dostám ven? Pomocí píly? OK. Seriously, what the fuck are you doing? Dobrý no, pěkně, jděte, seš fakt borec. Tohle jsem nikdy nepochopil, když jsem to hrál poprvé. Proč ten Ethan, já nevím, to třeba nepřelez, kámo, když tady mohl dát ty vozíky, no má to přelít zpátky a nemusil si kurvit pilu vůbec. Protože ta pila by byla určitě účinná a mohla by se hodit na nějaký situace, ale ne, Ethan prostě, fuck up. OK, tak jo, máme hlavu Kerbera, máme dokonce vyhráno nad milým Jackem. Easy game. Máme dost ještě nábojů, do brokovnice i do pistole, takže já tuhletu výpravu označuji za povedenou. A dokonce i ten boss fight byl velice povedený. I am happy today. Kámo? Babka si tady prospěvuje? Jsem si říkal, kdo to tady zpívá? Babka zpívá ten song z toho. And good glory, no, sad good glory. No já to neumím zpívat, nechte mě, jo. Ale Kerberová hlava, paráda, jdem si to uložit. Uložit. Tak, uložit. Paráda. Nádhera. A to by, vážení dámy a pánové, bylo pro dnešek všechno. Pokud se vám dnešní boss fight líbil, zanechte like. Odběr, český komentář. Určitě se taky nezapomeň podívat na můj TikTok channel, kde se blížíme k 30k followers. To by bylo vše a zase někdy. Čus, bus, autobus.